Uhlí. Uhlí vznikalo před miliony lety z pravěkých rostlin, které se hromadily v bažinách. Tyto rostliny se pod tlakem a teplem hluboko pod zemí postupně proměnily v uhlí. Tento proces trval miliony let a zachytil energii ze slunečního záření, kterou dnes využíváme. Uhlí se dělí na černé, hnědé a kamenné. Černé uhlí má vysoký obsah uhlíku a využívá se hlavně k průmyslu. Hnědé uhlí obsahuje více vody a používá se k výrobě energie. Kamenné uhlí je předchozí typ mezi černým a hnědým uhlím. Těžba uhlí probíhá povrchově nebo hlubině. Povrchová těžba se používá u ložisek blízko zemského povrchu, zatímco hlubinná těžba se zaměřuje na uhlí ve větších hloubkách. Moderní těžba využívá stroje a technologie ke zvýšení efektivity. Uhlí se využívá hlavně jako palivo pro výrobu elektřiny a tepla. V průmyslu slouží při výrobě oceli a cementu. Část uhlí se zpracovává na chemické produkty, jako jsou plasty, barviva či hnojiva. Dopad na životní prostředí. Těžba a spalování uhlí negativně ovlivňují životní prostředí. Povrchová těžba ničí krajinu. Hlubinná může způsobit pokles půdy. Spalování uhlí produkuje skleníkové plyny. Znečišťuje ovzduší a přispívá ke změně klimatu. Odpady z těžby a popílek ze spalování také znečišťují půdu a vodu. Jinými možnosti k uhlí jsou obnovitelné zdroje energie, jako je slunce, vítr, voda a biomasa. Další množství je jaderná energie, která neprodukuje emisi CO2. Energetickou efektivitu lze zvýšit moderními technologiemi a snižováním spotřeby fosilních paliv.